Tady lidi, zdravím vás a jsem další kaverna a budu... Toto video je na získávání pláště moci. A doufám, že se mi to podaří dát. No, sakra, dost. No, super. No, jinak mám asi 2 legendy. Točím to 15:04. Ještě dneska by to mělo být. No, potřebuju ještě dostatek. No, mám teďka 24 ze 45. Tak budu ještě trošku potřebovat, jak vidíte, už jsem v peči. Kdo to hraje teda? Teďka už? Tak. Určitě jsem v peči už 157, mám pocit, že tohle je peč. A tady už jakoby, když si kliknete na quest, tak. Prostě. No. Prostě vám to bude ukazovat cestičky, kde jsou prostě cíle vaše, když kliknete na quest. A jak vidíte, tak tam je takový panáček, který děláte, ten quest. Mimochodem, tady je boss. Kdo se ještě nedostal do takového levelu, 30 bajky, teda 20. Kdo ještě tady nikdy nebyl, tak tady je boss, je poměrně slabý. Počítač máte dvouručku, jak vidíte, na 2 hity jsem mu bral snad jako čtvrtinu HP. Je to 30 nebo kolikatka? No. Prostě. A jak můžete vidět, tak no, teď můžete vidět, jako, jak jsem vybavený. Mám už plášť a teď si dělám druhý plášť. Mám mé obyčejky, legendy, unikáty jeden, že? Mám další IT, jakože, za které hraju, mám toho mage na level 26 a paromechaniku se... No vlastně paromechaniku se mám level 21 už a toho a rangera na level 2, s kterým jsem začal teprve včera hrát. No tak, jako... Drakencang hraju i s kamošem, který bude hostem videí. Jmenuje se OP Suchý prd OP. S ním budu točit, je to můj kamoš, hrajem spolu s Drakencang od začátku úplně, i když on byl 15 a já jsem byl 1, ale teď jsem ho předehnal, že on má za rangera má 31 a já mám za vara 32, takže on nemůže hrát přes týden, tak přes týden budou videa bez něho a jakoby klasicky o víkendu budou mimochodem, nebo jako ještě v pátek tu bývá, ale to je málo, takže ještě nejspíš zítra budu s ním točit. A on jakože nebude jako mluvit, hrát se mnou, no možná, protože budeme hrát přes Skype, ale zrovna, že když bude nerušit, tak nebude spolu. A je to úplně krásné, jako jak to vymysleli, nejenom, že to ukazuje špičky, ale ani na minimapě, to dělá takový zelený kruh. A v něm je jakože zelená barva, já si líbím mimochodem. A vyznačuje to, kde jsou ti nepřátelé, které hledáte. Já hledám dračí splozence, traviče mám pocit, jo, jsou to oni. A no, prostě Drakencang mi baví, hraju už asi tak 3/4 roku. Ano, začal jsem minulé Vánoce někdy. No, těším se na prázdniny. O prázdninách bude takový speciál. No, nebude takový speciál. O prázdninách teďka podzimních budeme mít
na škole, tak možná, že bude takový speciál, že tam budu mít i ksicht můj, keď se vám rozhodně nebude líbit. No, tak. Jinak, co bych tak řekl, doufám, že mi teda dáte jako like. Podle toho, jako jestli se vám to bude líbit, tak přiznejte jako, jestli je to špatné video nebo dobré video. Jinak, kdo by chtěl ke mně do guildy, jakože k nám do guildy, tak moje guilda, naše guilda se jmenuje velké L, KL, všechno velkým. A napište mi do komentářů vaše jméno a prostě jaký jste level, beru level od 20 a beru. Jo, mimochodem, teďka je Drakenshangu, úplně, je to super teďka, protože teďka jako jsou to věci o mnoho jednodušší, protože na koně nemusíte mít ty schopnosti tam takové a můžete si ho koupit. Já mám základního koně, co stojí 10 zlaťáků. A mimochodem, jako je to, jako na Drakenshangu jsem měl jsem unikat Heredura, z toho medvěda, z jak se jmenuje? No, nebudu to řešit. Bearacha, jo, měl jsem unikat z Bearacha, z Kalis, který jsem hned vymazal, protože byl strašně šumský. Jako oproti mojí legendě tehdy byl strašně šumský. A pak jsem měl legendu ještě z Arachny, tu sekeru z pavučí nohy. No, tak. Jako. Doufám, že se jako bude moje budoucí líbit. Vždycky, když budou nové videa, tak jo, mimochodem pokud jste můj... No, ne, takže ne. Nic, teď se nic nepíšel. No nevadí, tak... no. V každém případě... hraju Drakenshangu a jako... můžete mi zvát do skupiny, ale když budu točit, tak když vám tu skupinu odmítnu, tak jako... buď to s váma nechci teďka hrát, anebo zrovna točím, když vám to odmítnu. Ale když vám to přijmu, tak to znamená, že jo, super, chci si zahrát, pomůžu vám s questama, pokud jste nějaký nižší level. A pokud byste chtěli pomoct zabít třeba Kalis nebo Herolda, kterého jsem už hodněkrát zabil, nebo třeba byste chtěli pomoct s Arachnou, tak pomůžu, yeah. A je to prostě sranda, jako... A jinak, teďka jsem... Jako, tím, že jsem přišel asi tak před 20 minutama ze školy, tak jako... se trošičku ještě takový rozladěný na tu školu, protože dneska mi dělat poslední hodinu a... celkem se aj udýchá v něm, protože jsme hráli nějakou vybíjenou, když mě někdo trefil, tak jsem musel skákat po jedné noze, a když mě trefil po druhé, no, takže jsem musel plázit po zemi. Nechápu, co to je, jako chápu logiku téhle hry, ale okay. Tak teďka jako té hry chtěla jako logiku Drakenshangu chápu, to je dobře. Jinak, teďka ten boss je i celkem víc hard než ten, kterého jsem zabil předtím. Jinak tady se z jedné strany je vstup do Tegans Hallu a z druhé strany je vstup jakože z Tegans Hallu je vstup sem a odsud je vstup do Tegans Hallu a odsud je vstup do toho světa před Heroldem a z toho světa před Heroldem sem. Jako, no. Tak, teďka si spíš nasednu na koně. Ještě si koupím do inventu. Na něco, jo, na koně si nasednu. OK, takže teďka ještě, už mám odemknutého Aiko do volního strážce pokladu, nebo jak se to jmenuje ten chlap.